dělou. Tak je maličko. Pěte. Projet, musíte projet. A tady je Šnek, Klimox. A vyzkoušej ten plyn. Projedení Bára. Tady další. A 18 je Sáša, to úplně vycuje, že nemá vytrkovo. A jediný sportovec, Bendy. Ne. Je. Jo, jo, jenom plyn je taky dobré. Tady chlapej, jediný přírodní, patek na skýrku. Tady je opět správa, že dobře to je dneska. Zaleva. Zaleva. A můžu na něj vzpomínat aspoň. Dokument. Všichni máte.
že to dokumentoval všechno. On zkontroloval, že to v pořádku. A nekrče. To je trojka. A to je, že má nejlepší růze. Ukaz, ale je, ty jsi ale je nejvyšší. Jo? Ne, ale tak to určitě ne. Jo, svině. Bendy. To znamená.